podcast bez humoru. Tigran Pavel Hrdlička. Začneme tím, že si přečteme dnes nějaké komentáře z internetu. Co, Pavle? To je asi... Nějaké slušné, nějaké pěkné jsme si vybrali. Nějaký pěkný komentáře. Třeba tady... Počkejte, mi teď vyskočila reklama. Stop. Protože eh, někdo nám poslal 100 korun. To je neuvěřitelný. Neuvěřitelný, že někdo poslal nám 100 korun a napsal nám, ahoj, skvělý díl, pro mě ideálně strávený večer, chytré mluvy v typu nových pohledů a vůbec prostě se to povedlo. To teda je pod videem u Libora Macháčka. děkuji pánové, doufám, že vás algoritmus, že vám algoritmus, že vás algoritmus, Doufám, že vás algoritmus přivede díky tomuto dílu k více sledujícím. Jako mini dík posílám příspěvek alespoň na 2,42 litrů benzínu. PS za přístup Libora k řemeslu komika si velice vážím, stejně jako vás dvou. Jen vnesem vám noviny, by mu mohli dávat už menší kotle. Já vůbec nevím, já jsem, ten, já jsem nikdy nebyl, nanesem vám noviny, takže Oni to mají i jako podcast právě, oni to potom vysílají, oni to mají myslím živě, jsem vám hodiny, noviny, ale pak to mají myslím na Hero Hero. Páč to není žádný zelenáč. Jo a ještě chválím na zvučení, velký posun. Budeme doufat, že tímto dílem se na zvučení neposeré. <laughs> Já taky doufám, že hned první další díl. No tak děkujeme. Kdo to píše, prosím tě? Uh, jo a píše to, prosím tě, teda člověk, který má na YouTube Tomáš Vondra Lec. No tak děkujeme. Děkujeme Tomáši za příspěvek. Pokud byste nám chtěli poslat příspěvek, můžete. <laughs> můžete, ano. Můžete. Je, to, je to dovoleno. Je to dovoleno, ničemu se nevyhýbáme. Jsme plně transparentní. Ano, <laughs> neviditelní a průhlední. S 7 sedmi dolarama, který vyděláváme na YouTube. <laughs> Protože doteď jsme vlastně Nedávno mě zadávali monetizaci a už jsme vydělali 7 dolarů. Což je úžasné. A máme velké plány. No, po velké roce. plány. V velké plány, ano, velké. Ani nebudeme prozradit. Ani nebudu vlastně říkat, jaké plány. Obrovské plány. No, mohli bychom se rovnou pobavit. Já teda přemýšlím o nějakém opravdu obr obrovským, monstrozním, oslém můstku. <laughs> Jak Ale skočit musím, do dnešního tématu. Nemůžeme normálně říct, že dnešní téma je téma motivace, který je v dnešní době hodně, nebo o motivaci se v dnešní době hodně mluví. A já nevím, jak ty, já jsem se všiml, že většina lidí slovo motivace začala zaměňovat za slovo disciplína, že disciplína je důležitější než motivace. Řekni nám ty, jakožto odborník na birdwatching a aikido, co pro tebe znamená motivace. Jak by si definoval motivaci? No, Mě zaujalo to rovnou popsat třeba tím rozdílem mezi disciplínou a motivací. Motivace tak může být jenom krátkodobá, třeba něco tě natchne, něco chceš dělat jenom třeba z radosti. A, a pak může být dlouhodobá. A myslím si, že třeba u toho, co děláme, u, č u čehokoliv, co děláš, tak potřebuješ tu motivaci a máš takovou tu vnější to znamená, že ti lidi třeba poplácávají po rameni a říkají, to bylo výborný, jo, to by se to ale povedlo, to vystoupení, to bys mohl udělat další, to je právě skvělý vtipy. To je dobrý, to funguje, ale jako nemůžeš žít jenom z toho, potřebuješ takovou tu vnitřní motivaci a to je to, že to prostě opravdu chceš dělat. A mně se líbila v podstatě definice od Libora, kterou tady řekli jenom trošku jinými slovy, a když se minule Libora ptal uh, na to vlastně, jak poznáš, že člověk může být komik nebo že může být dobrý komik, Libor říkal, hele, uh, dáš si špatné vystoupení a pak tam jdeš zase, pak, pak jdeš znova a tak vlastně poznáš, hmm. že to chceš dělat. A Uh, myslím si, že to je spojený i s dalšíma, jako věc, to nemusí být jenom stand-up, to nemusí být humor, to může být jakákoliv konzistentní činnost, kreativní činnost, kterou si dělá dlouhodobě, tak ty musíš cítit, že tě to vlastně baví. Nemusí tě to úplně bavit, jako hele, to je super, tohle je legrace, ale musíš v tom vidět aspoň třeba i nějaký smysl. Že to třeba naplňuje. Takový to prázdný místo, který každý máme. To už je možná další level, jo? No, někdy třeba stačí, že ti to naplňuje peněženku a mm. člověk si řekne, hele, tak to je povrchní a tak, ale jako když se na tím zamyslíš, tak vlastně není, protože někoho baví, ne třeba přímo ta činnost, ale někoho baví vydělávat peníze. Mm. A tady to je prostředek. Takže vlastně přeneseně toho člověka ta činnost baví. Jo, že si říká, tady tím já vydělám peníze, moc mě to jako jinak nezajímá, ale... Vyzkouším nějaký další způsoby, jak ano. pokročit. Myslíš si, že je možný, že s tímhle uh, náhledem, s tím, uh, že člověk, který kouká přes takovýhle objektiv, myslíš, že je možný, že začne vydělávat peníze stand-upem, No pozor, zrovna tím stand-upem to si myslím, že je problém. Já jsem si představil teda konkrétního člověka, známýho, Broker. se, se kterým jsme <laughs> jako třeba společně nějakou dobu podnikali a to je člověk, který třeba za rok vyzkoušel několik biznisů a, jako na začátku vydělal třeba nějaký peníze, a když máš nějaký peníze, tak můžeš zkoušet a řekneš, dobrý, tak vyzkouším tohle, do toho naleju 100 tisíc, do tohohle 200, do tohohle 50. Vyzkoušíš pět nových podnikatelských příležitostí během roku. Něco nedopadne, většina hmm. nedopadne, ale když to uděláš desetkrát za rok, tak vezmeš potom tu věc, co vyšla nejvíc a do toho na ty zbylý peníze a jedeš dál. A ten člověk, jeho to moc jako nezajímalo, třeba podnikal v nějakém třeba fitness odvětví, vůbec tomu nerozuměl, ale On sice nerozuměl té samotné věci, ale rozuměl právě podnikání. Hmm. A jeho, on dokázal sehnat super lidi, prostory, stroje, e, Jo, dokázal si domluvit perfektní nájem, dokázal ty lidi odměňovat tak, aby byli motivovaní, ale zároveň pracovali co nejvíc. Hmm. A vlastně pro něj za co nejmín. Takže to, to jsou všechno nějaký parametry. A tady v takovémhle biznesu si myslím, že to jde. Ale ve chvíli, kdy jsi stand-up komik, tak to není úplně přenositelný. Kdybys byl šéf nějaký stand-up skupiny a řídil třeba 5-6 komiků, tak by to šlo. To je prostě se to týká nějak toho managementu. To seš pak produkčně. Ale ano, no, ano, když bys měl nějakou produkci, třeba by se to týkalo toho stand-upu, šlo by to. Ale já si nedokážu představit, že seš komik, ale lezeš na to pódium s tím, že v hlavě máš, já tímhle chci hlavně vydělat já, no, peníze. Já jsem pár takových jako <laughs> pokusů viděl a vlastně i teď vidím u těch samých lidí a vždycky to dopadá jako ale katastrofálně. Ta show, myslím. No, ta show je prostě katastrofální. Ten problém je, že pokud chcete vydělat peníze, tak já vám klidně osobně poradím mnohem lepší způsoby, než je stand-up jako mnohem jako zaručenější, protože ty máš jako určitý druhy podnikání anebo nějaký ekonomický činnosti, kde když jako trošku mákneš, tak máš, není to nikdy, to není zaručený, ale jako s velkou pravděpodobností, že budeš úspěšný. Ale zrovna ten stand-up, to je prostě takový odvětví, že ty třeba i můžeš být dobrý, jo? ale a teďka je otázka, jestli můžeš být dobrý, když tě to vlastně tolik nebaví a na tom prvním místě máš peníze. Jako, to, to je ta otázka. No, to je, to je podle mě. Ty můžeš být. To jsou lidi, kteří vlastně mají ten přirozený talent ze začátku, který je vlastně okamžitě posouvá o několik příček mm -hmm. dopředu, než ty zbylí začínající ale vlastně postupem času, rok po roku, rok po roce, rok po roku? Rok po roku? Rok po, roku? Rok po roce. Rok po roce? Ne? No. <laughs> Jak se to skloní? Rok po roce? Rok bez roku, jako hrad bez hradu. Takže hrad bez hradu. Ale, ale takže by to bylo po roku, ale je po roce. Prostě to Každopádně, musí být každým výkon. rokem, takhle přepisujeme to, každým rokem uh, se ten rozdíl mezi tím talentovaným, který jede jenom na tom talentu a tím dříčem, který se to jako vydře, tu, mm -hmm. ty znalosti a schopnosti jako dělat komedii, ten rozdíl se zmenšuje, až prostě třeba po těch pěti letech ten dříč překročí toho, kdo měl talent a vlastně nějak ho ne, se nepokoušel posouvat ten talent, že vlastně jel jenom na tom talentu čistě. Já jenom já teda zrovna nejsem úplně člověk, který by věřil na věc, který se říká talent. Existuje existují třeba nějaký trošku predispozice bych, těch být člověk, lidí. člověk, který nějaký talent má, abys v něm věřil. <laughs> dobře, dobře, dobře. No ne, talent, jako talent, prostě umět zpívat, nebo tak, no, jako... Naprosto, ale maj, maj, jako máš jako nějaký predispozice. Jako ale dost že často je to třeba i tím, takhle. jako viděl jsem lidi, kteří přišli na stand-up a umějí mluvit. Ale zase oni třeba umějí mluvit, protože vystupovali před lidma, moderovali. A jsou to třeba desítky až stovky hodin před nějakým publikem, ať korporátním nebo prostě učitel ve škole. Jo, prostě člověk, který vystupuje často před lidma a třeba taky nebyl dobrý, ale je to jako vybroušený tím, že vystupoval před těma lidma, a když to nebyl stand-up. A ty takovýho člověka hned poznáš, protože no, on vlastně. se postaví před lidi a třeba není nervózní. Takže hned skoč, přeskočí to jo. x komiků, což jemu vlastně na začátku dá nějakou výhodu, a ale je to i nevýhoda, protože on potom třeba nemaká tolik, jako ty, co tohle nemají. Jako zrovna tohle si myslím, že někdy výhodu dá, ale spíš ne. Já jsem viděl, kolik herců si viděl, co dělali co si přišli na stand-up. No a, několik, tak vám třeba... Z nich bylo... Ne, já právě no. říkám, několik, já taky. No. kolik z nich si řekl, jo, to bylo dobrý, to byl dobrý stand-up. Tak když se vezmeš na stojáky, tak jako Ester Kočičková je herečka, Arnošt taky hrál, ne, Iva Pazderková... Jo, jenže oni to dělají no. jako už 20 let no. na stand-up. ale předtím jako hráli, že jo, všichni. To jo, ale když se budeme bavit Teď, teď, Jak vypadá ten, ta forma toho stand-upu teď, tak jo. je to. Já jiný. jsem pár herců viděl, hmm. a vlastně mi přijde, že je to naopak nevýhoda. Protože jak jsi hmm. naučený z toho herectví hrát nějakou roli, a vlastně i před těma lidma, když se postavíš, tak najednou jak se nemáš za co schovat, ale stejně si vymyslíš nějakou roli v hlavě a podle ní jedeš. Hmm. A to jsme možná jako odbočili. To zajímavé hrát sebe, sám sebe. Sam, hraj hraj sám sebe. sebe. Ano. <laughs> hraj svůj best version of yourself. Pojďme se, uh, pojďme se vrátit k tomu hlavnímu tématu. Co je třeba pro tebe hlavní motivace, že děláš stand-up? No, to jsem se chtěl zeptat já tebe, ale dobře, já odpovím. <laughs> odpovím na to. A pak na to odpovíš ty. Uh, No, já když jsem moderoval svůj první maturitní ples, mm -hmm. což byl maturitní ples mojí bývalé střední školy. A byl jsem na pódiu a mluvil jsem a řekl jsem něco vtipného a lidi se smáli jednu. Ale zasmáli jsem ho jednou za celý večer, jsem řekl něco vtipného, tak to byl skvělý pocit, který jsem chtěl zopakovat. A myslím si, že ta moje motivace je taková, že když se mi, když jsem tam a lidi se smějí tomu, co říkám vlastně, tak vlastně s tím jakoby souhlasí, co říkám, tak mě berou takový, jaký jsem do mm. opravdy. doopravdy a to mi dává dobrý pocit, že jsem branej, že jsem přijímaný tak, jak, jak, jsem, protože některý, samozřejmě ty věci, jako většina z nich není pravda, co tam říkám, většina z nich je polopravda, něco je překroucený, ale to jedno, jsou to prostě tvoje myšlenky, je to založený na nějaký realitě, ve který ty žiješ jako člověk, kterou vnímáš takhle a ty lidi jako přijímají, to, jak ty vnímáš tu realitu, takže se necítíš být tak moc sám v tom světě. A teď... Že to krásně. No, takže a tohle je jako moje motivace, plus jako peníze, sláva a bohatství a akcie a tak. No, takže tohle je moje motivace, no. Jako ze začátku. Teď to samozřejmě je jako vymyslet co nejlepší možný, možný vystoupení a jít hloubš a Zjistit, co vlastně ještě mám jako nabídnout lidem, co můžu nabídnout. No a co je tvoje motivace? Já to dělám Že, pro až... peníze. <laughs> co máš <děláš> pro peníze? <laughs> na prvním místě samozřejmě peníze a hned na druhém, tak ty jsi to vlastně popsal. Jako, je úžasný, když. A teďka nemusí to být stand-up. Když ty vlazeš před lidi, mluvíš a ty lidi tě poslouchají, to, to, je, to je perfektní. Ještě lepší je, když třeba zatleskaj. A ještě lepší, když se fakt smějou, až se válejí smíchy. Hmm. A to, to je prostě několik, několik úrovní toho, co ti může dělat fakt dobře. Já bych přál lidem, kteří to třeba nikdy nezažili, aby si to někdy vyzkoušeli a zažili. A já jsem tohle zažil dřív, když si jako dávno, ještě třeba na... V střední škole, na vysoké škole, tak jsme dělali nějaké ty půlnoční překvapení, blbosti o půlnoci, lidi byli opilí, jak se smáli všemu mm -hmm. a my jsme dělali blbosti v maskách, dělali jsme nějaké představení, nějaké srandičky a bylo tam na tom plese třeba 300 lidí a byli tam, koukali, tleskali, smáli se, bavili se a já jsem si řekl, tohle chci zažít a pak jsem měl třeba 10 let od té vysoké školy, když jsem to nezažil. Jako vystupoval jsem před lidma v korporátu, ale tam, že by se úplně řezali a plácali po nohách, to se prostě nedělo. A, tak říkám, to chci zažít. A jako divák jsem chodil na stand-up a tam jsem se bavil a říkal jsem si, ty, to bych zkusil, pak jsem viděl nějaký komiky, buď který se mi líbily, říkám, to bych chtěl, nebo který se mi nelíbily, jsem si říkal, to bych zvládnul líp. to bych nechtěl. A, a byl jsem na nějakých těch open micích se podívat a říkám, to si musím taky někdy vyzkoušet až se to prostě stalo, hmm. to jsme se tady o tom bavili několikrát, a od té doby jsem na tom vlastně závislej, jo, prostě uh, zažiješ ten úspěch u toho publika a snažíš se prostě být dobrý, protože to nejde jinak. No a, a, a to, co tě vlastně jako tlačí, to dělat dál, i když zrovna třeba máš měsíc, kdy ani jednou jako nejseš dobrý. No, pojďme to tady říct, jo. já to tady řeknu, co se stalo teďka za poslední měsíc. No. Tak jsme vystupovali a jako zažil jsem jako několik akcí. Jo. Jedna byla, byli jsme třeba v Kutné hoře, s típečkama a bylo tam třeba 15-20 lidí, jo. Jako nebylo to moc, ale už nějaký publikum, šlo to docela fajn klub, nádherný teda eh, pódium, to by se ti líbilo, měli tam dobrýho zvukaře, světelný efekty, jako vypadalo to moc hezky. Kdyby tak vypadaly naše vtipy, bylo by to skvělý, jo. Tři komici měli úspěch jako uh -huh. velkej, dobrý to bylo, lidi se smáli. No já jsem byl mezi těma dvěma, co prostě vůbec, jo. Ale já vlastně jsem to nečekal, protože jako to publikum bylo v pohodě, já jsem si říkal, jo, tohle, tohle prostě půjde. A říkám, měl jsem tam jeden vtip, který když jsem řekl ale nejhorší je, že já ten vtip vyprávím, vyprávil jsem ho třeba u tebe na tour, mm. vyprávil jsem ho xkrát a lidi se smáli někdy tleskali dokonce, jo. A tady bylo úplný ticho, jako úplný, jako že úplně kvak. A říkám, aha, tak jdeme dál. Ono tě to rozhodí, i když prostě trošku no, jsi, můžeš jako být dobrý, tak jdeš nějak dál, snažíš se to na sebe, ale jako rozhodí tě to, to prostě, rozhodí. nebo aspoň jako mě, jo. Dobrý, jdeme dál, zažil jsem to, ale jako, víš, asi si říkáš, že no, já to dva, dva, a půl roku, už to bude dobrý, jako prostě ne, někdy ne. Prostě jo. ne. A dobrý, tak pak naštěstí teďka tenhle týden, co jsme byli, tak jsme byli v Havlíčkově Brodě, Aha. zase 25 lidí, takový jako menší sál a a tam zase dobrý, tam docela v pohodě, jo, tam jsem vyšel. Ale zase byl třeba jiný komik, který mu to nevyšlo a po přestávce nám odešli nějaký lidi dokonce, jo. Takže to prostě no. je uh, jako slabší. Takže, uh, ale vlastně jsem nad tím přemýšlem a bavili jsme se o tom xkrát, jak se vlastně proslavit, jakým způsobem se dostat dopředu, předu. No. jestli natáčet skeče, jo? jestli dávat věci víc na internet nebo dělat crowdwork. A já jsem došel k jedný fakt jako blbý věci. Jako fakt vlastně k jediný. Jako k jediný jedný věci. Jsem gay. Um, <laughs> vyprávět dobrý vtipy. No, jako skvělý no, vtipy. No, protože to je jediný vlastně. způsob. Tady, aby ty lidi si fakt zapamatovali a říkali: Tady ten typ byl nejlepší a, a půjdeme prostě na něj příště. No, to jako. A o tom jako to, je? to prostě nejde jinak. Vtipy, to nejde no. jinak. Ty můžeš dělat jako spoustu věcí, které ti třeba jednorázově naženou nějaký fanoušky, oni to uvidí. OK. A to je možná jako na jiný téma, ale teď tam no. jako motivace, když se bavíme o té motivaci. No a co když ti to zrovna nevychází? Jo. Co když ti to nevychází? Co když, kde, kde vlastně se v tobě bere? ta motivace, že si řekneš, tak dneska to nevyšlo a příště to taky ne, nevíde, a ty už jsi úplně v hajzlu, protože mně se to stalo hmm. spoustu krát, hmm. jako když jsem jako s tím chtěl normálně přestat, nebo přestat, že ten den jsem cítil, že to nemá vůbec cenu, Jasně. tak proč se vlastně k tomu lidi jako vracej, že to je, a, a já přemýšlím, jestli to není jako nějakým chemickým procesem v hlavě, že jak jste nějako lidi, kteří skákali z padáku, hmm tak vlastně začali dělat, začali vyskákat z padáku a nakonec skončili u toho, že dělají instruktora ve skákání vlastně. padákem, uh -huh. protože to v tobě vyvolává ten jako chemický proces toho adrenalinu tohle, a že teď jako můžeš umřít, uh -huh. vlastně jsi blízko té smrti, což postavit se před 300 lidí, to je taky vlastně trošku blízko té smrti, že jo? protože jako historicky, kdy, musel, kdy jsi musel stát před lidma, který hmm. se na tebe dívali. To buď se proved nějakou něco hroznýho ale lidi tě jako soudili, že tak teď budeš popravený nebo budeš potrestaný. anebo nebo jsi byl jako vůdce něčeho, žeho, mm -hmm. že si tam měl proslov. Ale většinou prostě byl trestaný že za něco. A v našem případě mohl si být třeba šašek na hradě, mohl se no. si vyprávět tipy a řekl si blbej o královi a no, druhý no. den už svisel tamhle někde na stromě. A jako o královi <laughs> si říkal vtipy, ale jako vlastně měl si říct takový, kterým by se lidi zasmáli, a když se nezasmáli, tak Hmm. Si to. No, takže a, a vlastně, já si myslím, že to je prostě ta blízkost toho nebezpečí, že to je trošku jako, že cítíš nebez, Zrušení, že to je nebezpečí. Jako jo, jsi jako vlastně nabitý adrenalinem no, no, adrenalin, tohle a, a pořád to jako vyhledáváš, protože v dnešním světě, kdy tobě fakticky nehrozí žádný nebezpečí jako v České republice jako během dne, tak ty prostě máš, nebo člověk se může cítit jako apaticky celý hmm. den, měsíc, rok a najednou máš jako tyhle emoce, které v tobě vyvolávají to, že jsi naživu, že, že vlastně no, žiješ, jasně. že prostě máš nevím, smutek smíchaný s nebezpečím, smíchaný ještě s něčím a vlastně i když je to úplně na hovno to vystoupení, tak furt máš pocit, že jsi zažil nějaký ty emoce, že jsi mm -hmm. jako žil ten život, žil plný těch jako různorodých emocí, který by člověk jako měl mít během života. To si no. řeknu důležitou věc, tam je totiž to, že připadáš si víc živej, připadáš no. si víc naživu, opravdu takové e, takový vědomý, jo, nejseš myšlenkama jinde, ty seš prostě na tom pódiu s těma lidma hmm. a zároveň, co je důležitý, ten čas utíká jinak. Prostě ty máš úplně jiný vnímání času, hmm. než když jsi někde v práci, někde jdeš na metro, děláš nějaký běžné činnosti, tak ty jsi tam a věc, kterou řekneš, tak je, je to celý, je to zpomalený vlastně. Je to celý zpomalený a třeba i začínající komik, který stojí na tom pódiu, tak má takový ten pocit, že musí každou vteřinu něco říct, protože ta každá vteřina je vlastně další. Každá vteřina je rok tam. No. No, a je to, je to tak, tomu se říká takzvaný stav flow, uh, to pojmenoval jeden maďarský psycholog, uh -huh. který se jmenuje, já teď se nedělám prdel, jmenuje se Mihaj a Chick Csik, Csik, Mihaj, něco takového. Uh -huh. Má hrozně hezkou knížku, která se jmenuje Flow a popisuje tam tenhle stav. Já nevím, jestli to čet. Ne, no čet. Já pořád ještě musím přečíst tu knížku, kterou jsme dali. Ještě jsem se k tomu nedostal, <laughs> ale <laughs> už jsem blízko. A má tam právě popsanou tuhle činnost, jak si říkáš, no, že při jakýkoliv činnosti, to jedno, jestli obděláváš zahradu, nebo, nebo kácíš dřevo, nebo a děláš cokoliv, spravuješ auto, tak najednou ten čas začne utíkat pomaleji, ale vlastně rychleji. Mhm. Jakože pět minut nebo hodina ti přijde jako pět minut. Mhm. A takhle je to asi na tom, při tom vystoupení. No. No ale zase se dostáváme zpátky jako k motivaci a k tomu vlastně být namotivovaný A to může být třeba i krátkodobá chvíle, jo. To je úplně nejoblíbenější, co teďka, tak to jsou motivační videa. Ty se můžeš posadit před YouTube, tamhle si jednou kliknout a dvě hodiny v kuse koukat na motivační videa, sklídnout jich třeba 20, 30 a fakt se v tu chvíli cítíš namotivovaně a říkáš si jo, to já začnu podnikat, já budu dobrý, v tomhle, a v tomhle namotivuje tě to. Ty se cítíš úplně skvěle říkáš si tohle dokážu. A vlastně ale, to už dokázal ve svý hlavě. Takže ale proč to, to, to musel nestačí. Dělat? To právě nestačí, že to skončí tak, že dobrý jdu si lehnout a zítra si zase pustím no, dvě hodiny motivačních no. videí. A právě proto je strašně důležité, že ty jsi na začátku zmínil tu disciplínu. Hmm. Ty potřebuješ mi disciplínu. A i když tě to třeba jako bude nějaký období, který tě to nebude bavit, bude tě to štvat. A je to disciplína prostě stát, sednout si k tomu, napsat nějaký vtip, podívat se na to, naplánovat si vystoupení, jet někam, i když se ti nechce, i když no. ti to připadá, že ti to zrovna nejde. Jít na Open mic, další a další. A to je ta disciplína. Ta, ta, ta vlastně báze je v tom, že. Ty jako můžeš projít několik těch motivačních tréninků a trénink jako psychologie, a jak udělat tohle a jak se víc jako mm. to. Nakonec to všechno skončí jako u toho, že pokud ty, ty věci neuděláš, tak je neuděláš. A pokud je uděláš, tak je uděláš. Protože nemůžeš třeba. Nemůžeš chtít jako natočit film bez toho, aniž bys natočil film. Mm. Nebo nemůžeš mít natočený film bez toho, aniž mm. bys ho začal natáčet, nebo nemůžeš začít dělat stand up bez toho aniž by že by se že by si šel dělat stand up, že? Takže musíš ty prostě věci dělat. Ale je to jako cesta, jo, nějaká. Já jsem taky prošel v tuhle fázi, že jsem si každý ráno pouštěl třeba půl roku jsem si pouštěl ten samý, to samý motivační mm -hmm. video půl roku každý ráno. Kdy to bylo jako v části to byla ta část života, která byla jako jako těžká, ne, mm -hmm. těžká, ale bylo to takový to, že se Mladej rozhoduje, co vlastně jako v životě má dělat a takhle. Pokud já nešel dělat IT a neměl zaručenou práci právě. <laughs> Pokud nevystupoval na půlnočním překvapení se svým sketchem a, <laughs> a je to jako vlastně něco, přes co stejně ten člověk musí projít podle mě. Přes, takový ty, přes takovou tu fiktivní motivaci, kdy ti lidi říkají, že oni ví, co ty máš dělat, aby si toho dosáhl a oni ti to teď řeknou, ale musíš právě zaplatit tady těch pět tisíc, aby si šel na ten kurz a, a tam ti to, to řeknem. A všichni ustav, jim, jo, budeme stát. Ale jako... nakonec je to jenom stejně o tom, že ty lidi váš normálně donutí dělat to, co máte dělat. Vždyť oni tě prostě donutí. Vždyť volají ti každý den, říkají, co udělal jsi to, neudělal, tak běž to udělat, běž to udělat. Víš, že tě kontrolujou a oni tě nutí to udělat. A to je a ty jim vlastně za to platíš ty peníze, hmm. ale mohl bys to jako, mohl bys to udělat i sám, že jo. Ale možná nemohlo, protože bys nebyl tak silný vevnitř, aby hmm. si tady to vyvolal. To znamená vlastně, že to, že tě nutí to dělat, není špatný, ty za to dáš ne, ty to peníze. Je, to je, to je. A ve chvíli, když už naběhneš na nějakou vlnu, jo, když už to jede trošku na samospát, když získáš nějaký třeba základní úspěch, tak už je to jednodušší, ale co je to nejtěžší, tak je na začátku dostlačit tu lokomotivu. No. Prostě dostat se tam. Jo, to ve chvíli, když už jsi třeba v nějaké skupině, už máš nějaké vystoupení, lidi ti napíšou a nechtěl bys vystupovat tam a tam, tak už třeba řekneš, tak jo, Jo, to, je, to je fajn, ale taky můžeš být ve fázi, kde ti nikdo nenapíše, nikdo neřekne, to je dobrý komik, ten měl dobrý vtipy. Jo, protože neměl ještě, tak ty musíš makat, musíš no jako uh, být viděný, trošku musíš se bavit s těma lidma, protože nikdo nepozve komika, který bude někde v rohu sám koukat. Třeba bude mít dobrý vtipy, ale jako, no, musíš se do nějaký míry uh, s těma lidma tom, bavit. No, no. To, no. to je vlastně jako jedna z věcí, já si pamatuju, že. J Jirka, jaký mám i nabídnou, že uh, Cirkla Putyka dělala nějaký nějaké představení jako v metru, uh -huh. v metru, vagónu metra a, měli, a, nabídli tam Jirkovi, jestli tam vlastně nechceme dělat jako stand-up v metru. Uh -huh. Má, jak už to bude jezdit a lidi tam budou. A samozřejmě moje první jako odpověď, řekla, že to v řádný případ, že bych dělal stand-up v metru, to jako <laughs> <laughs> to nejhorší místo vlastně, kde bys mohl mluvit. Nebo nás ten je v metru, protože tam se furt mění lidi, někdo přijde, neví vůbec, co se děje, že jo? jo. jako ne, že by byl vyhrazený vagón a ty ne, lidi... no ale... jako je vyhrazený vagon, no. ale ty lidi o tom neví, oni prostě normálně přijdou do vagónu a oni neví, že ten vagón je vyhrazený na umění. Oni prostě jenom nastoupí, Aha. tam nějaký dva týpce tamhle vzadu tam repráky a něco tam melou, že jo. No a ty se chystáš, přijde punchline a lidi ti vystoupí. Třeba, třeba. <laughs> A my jsme to my jsme teda tam dělali jakoby nevím, tu naši show večerka, což jsme mm. ve dvou a improvizujem s lidmi mezi sebou, mm. protože tam jako stand-up neměl cenu. Ale samozřejmě moje první reakce byla no, to v žádném případě to vůbec jako a pak jsem si to nechal projít hlavou a říkal jsem si ty a vždyť vlastně tohle je to, čemu by se měl vystavovat, že bys zrovna když jako cítíš, že tohle je něco, co bych jako neměl dělat. Mm -hmm. Já se bojím, já se, já mám prostě já se bojím, jak to dopadne. Já mám v hlavě už scénář, že mm -hmm prostě dostanu do držky tam od někoho, ne. víš, nebo něco. Jasně. A já si říkám, a právě proto bys tam měl jít. A přišli jsme tam a normálně na zelený lince od, jedný, od koneční zastávky do té druhé jsme prostě mluvili s těma lidma něco mezi sebou a bylo to v pohodě. Vlastně to, jako ta realita nebyla tak špatná, mm -hmm. jak si to udělal v hlavě. Ale jako samozřejmě bych to nezopakoval, protože to prostě nemá cenu, jako proč. Že? Ale <laughs> Jasně. jenom, že Jenomže to je trošku ta jako motivace, no, prostě dělat ty věci, i když je jako dělat nechceš. No. A zrovna z věci, které dělat nechceš, tak bys jako dělat asi měl. No ale kde pořád jako vzít motivaci? To je ta otázka. Pavle, kde jako vzít? Hmm. To, co ti pomáhá, je třeba zkušenost. Já e, si myslím, že mě pomáhá to, že jsem v životě několikrát zažil to, že právě to nešlo, nebo byly nějaký problémy a vlastně už jenom to vědomí, že to bude lepší, že se to třeba zase obrátí, že prostě jsou horší chvíle, lepší chvíle, tak proto můžeš pokračovat a můžeš mít prostě nějaké očekávání, že se to zlepší. Takže to je taková rada pro, pro ty, ať začínáte s čímkoliv, ať už je to stand-up, ať už je to nevím, cokoliv, co děláte, tak never don't give up. A Nikdy no, se nevzdávat. Dobře, dobře já myslím, že pochopíš ten můj vtip. Jo. Hm. Jo. Pochopil jsi to ne. s dvojitým záporem? Never don't give up. Never don't, jo, never don't give ne, up never se don't. neříká. Jo. Ale já vám to řeknu. Never don't give up. Protože o tom to je. O tom to je vlastně jít dál, i přesto, že spadnete. A pak dolů. se musíte zvednout. Není to o tom, kolik kolikrát rozdáš. <laughs> ono to zní jako kliše, ale je to prostě fakt pravda. Prostě jestli v něčem budeš pokračovat, jestli něco budeš pokračovat dělat i přesto, že ti to ze začátku absolutně nevychází, dřív nebo později ti to v tom budeš dobrý a dřív nebo později v tom budeš skvělej a dřív nebo později v tom budeš vynikající a za pár let možná v tom budeš i nejlepší. Takže dělejte to, co vás baví a co byste dělat chtěli se zápalem a otevřeným srdcem a nějaký poslední slova necháme Pavlovi. No, to, co je důležité, ono se nám to krásně kombinuje. My jsme měli jeden z předchozích dílů o zpětné vazbě. Takže ano, ty jsi nějak namotivovaný, nějakým způsobem se začínáš něco věnovat. Třeba právě stand-upu ale je důležitý v těch jednotlivých fázích, jak procházíš e, dál a dál, tak ne, podívat se na to nějak objektivně, snažit se na to dívat objektivně, což je těžký, protože ty nevíš, jestli jsi hmm. dobrý, špatný. I jsme si sami říkali, i Libor nám minule vyprávěl, že e, myslel si, že je skvělý, podíval se na dva roky starý vystoupení a už mu to tak dobrý. Nepřipadalo. Co ale co je důležitý, tak je vlastně ten vektor, ta změna. Jo, Jestli teďka něco dělám a podívat se na to zase třeba po roce, po půl roce v nějakém hmm. časovém intervalu a říct si, děje se něco, zlepšuju se, jdu někam, mám nějaký směr, nějaký směřování, mám třeba nějaký cíl, už jenom třeba stanovení nějakého cíle, tak ti právě pomůže v té motivaci. To, že si řekneš, dobře, dostanu se do televize, nebo lidi přijdou na moje vystoupení znova a znova, nebo vyprodám nějaký malý sál, kde je 50 lidí, nebo budu mít vystoupení a tam se lidi 20krát zasmějou, nebo 3 krát zatleskají, nevím. Jo, může jako to být různý, ale může to být takovýhle cíl. A Takže ve chvíli, kdy se tam dostaneš, tak můžeš je dál, můžeš si stanovit další. A to tě může motivovat, to tě může hnát dopředu. Tak jste sami slyšeli jenom na vás, co si z toho vemete. My máme svoji náruč otevřenou a jenom na vás, jestli nás hřejivě obejmete. Protože nám je zima, protože má čepici. Mám čepici a jsme tady na půdě, takže prosíme, obejměte nás svým, <laughs> obejměte nás svým lajkem na toto video a odběrem. A my se uvidíme zase za 14 dní. Pavle, díky. Diváci, díky. Ni de esa. Chao que